jsem nějakou hrozně rychlou ruku mám, kámo. Oho, vidíš to? Ty máš úplně pomalinku, podívej se, jak mám rychlou ruku. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás po delší době u dalšího dílu Minecraftu z říše divů, tady společně s Gamerem. Čau, Gamery. Ahoj. Ahoj, co to piješ, kámo? Jo, vodičku, konečně, konečně zdravíš, jo. Ukaž, jak máš pomalou ruku. Prej zdravá výživa voda. Ukaž, jak máš pomalou ruku. Kámo, měl bys zabrat opravdu, jo, pozor, už zrychluješ. Každopádně, dneska máme pro vás přichystaný strašně moc věcí, strašně moc zajímavých projektů. Ten jeden hlavní asi vidíte na náhleďáku, který budeme stavit, ale ještě předtím, než se vrhneme na naší obří diamantovou farmu, tak Gamery, pojď sem za mnou dolů, prosím tě. Mm-hmm. Mám tady připravenou pro tě takovou věcičku, jo. Jakou speciální věcičku? To je takhle, jo. Jakou hodně speciální pojď věc. Sem dolů k XP, těm XPčkům, pojď, vidíš to? Ne, počkej, pojď sem a zmačni tamhle ten lever, stoupni si sem a zmačni ten páčku. Vystřelit? Ne, zmáčknout. Tady rozprchuje. Tu... Nemám propocenou pásku už. To přesně, tu pásku, kámo, bys měl vyprat. Ale každopádně tu sprchu jste nám málo radili v komentářích. A dává to hrozně málo, je ultra trapná, já vám to můžu ukázat ještě tady na sobě. To je prostě nic, ne. Zkoušeli jsme i tady 3 nebo 4 napojit a... To bys jich musel dát třeba 40 nad sebe. To nejde, oni se ty XPčka bugujou na té sprše pod tím. Jaj. Takže to nejde, to jsem zkoušel, že jo. Já už jsem tady testoval prostě, takže tak, no. Ale každopádně, kámo, dneska, jak Gamer vymyslel tady, když jsme tady přemýšleli, co budeme dneska dělat, tak vymyslel, že uděláme obří diamantovou farmu, protože už to sebral tady ze spoda. Už to sebral. Ne, nic jsem nebral. Tady máme brutálně moc. Všechno to vem, dlouho jsme na to čekali. Supremium esencí, ale hlavně, počkej ještě, Gamer, než se do toho pustím, já jsem věděl, že chci ještě něco. Kámo, víš to z minulýho dílu? Tohle. Kamaráde, tohle. Problémy. Co? Normálně tady máme problémek. A je. To je neuvěřitelný. No to tak to je ale neuvěřitelný. Protože, no. Když se podíváš sem do toho storage, tak máme, tak ne, zjistíš, máme plnej, ne. Že máme, ne, 66 000 Inferium esence a ona se nepostílá dolů do toho craftingu a je teďka jo, na no tobě, jo. Abys to opravil, aby jsme mohli mít těch diamantů ještě víc. Kámo, počkej, to budeme muset udělat ručně. Aha, a proč on je tady totiž vidím hopru, to. Podívej se. Vidím to, už jsem to odstranil. Dobrý opravář. Ty ve, opraveno, kámo. Easy peasy, chicken squeezy, počkej, ale já to zrychlím. Jo, ty to takhle napojíš, kámo, jo. Okay. No jasně, bráško. Dáš do prostředka ten krystal. Jasan. Dobře ty. No ale potřebujeme tam ještě napojit, kámo, ten. Potřebujeme tam ještě napojit jeden hopper. Víš, jakoby... Mhm. A... Já vím, jak to udělat, kámo. Můžeme tu trubku napojit jenom do čestky, že bychom na to dali čestku? Můžeš no, tu trubku napojit do čestky? Myslím si, že ten hopper to zpomaluje právě. Myslím si, že by bylo lepší, kdyby jsme to zapojili přes tu trubku. Že nevím, proč jsme sem dávali ten hopper, možná kvůli tomu, že jsme měli nějaký v inventáři nebo něco takového. Že to dáme rovnou do toho, jo? Rovnou jo, do té transfer, jo. Rovnou do toho crafteru. A item cable teda napoj. Já ti ještě nějaký můžu, nebo ty chceš nějaký dropnout? Dle mého asi dobrý. Funguje to? Kuk, jak se to tam cpe. Ten vlevo ne, jak to vůbec nestíhá. A už je to plný, vidíš to? Parádička, už kam. Jsou oba dva plný. Parádička. No ale stejně to je, stejně tady tento dělá ještě pomalu. My bychom měli ještě přijat jeden analog crafter tady na ten, kámo. No ono by to chtělo ještě další, spíš na ten začátek, že jo? Protože tady vlastně se ti ze 4 udělá jeden, tady se ti taky ze 4 udělá jeden a pak už vlastně... No tak to jdeme kámo napojit, proces, no. Ale tak to jdeme napojit. Tam jde o to, že to bylo dlouho zaseklý, že jo. Že teď konce to rozjede, třeba... pak už to bude v pohodě. Jo, přesně tak. Už je tady 63 tisíc a bylo tady 66. Kámo, víš, takže... stejně bych udělal ještě, aspoň dva. No, počkej, brášku, počkej. Ještě potřebujeme ty kabely tady ty a ty tady jsou nějak retardovaně, ne? Teďkon ty dole. Tak, můžeš tak. To tam dát. A tady ještě potřebujeme tohle, přesně. Ne, ty kabely tam jsou nejlíp. Hele, dávám tam to, já to tam nastavím, jo? Teď to pojede bomby. Teď to pojede hrozný bomby, kámo. Jo, už to tam cpe. No, jasný. Teď už ty to musí jít hrozně rychle. Ty vidíš to? No, jasný, teď... Totiž trošku zamotává tady v tom, že by bylo dobrý, kdyby jsme ty schody měli ještě jako posunutý.
A kdyby mezi něma spíš byla mezera, mezi tady těma, no. Hele, my máme všude už ty Master Infusion krystaly. Jo, ale už se vycraftilo 9, vidíš to? No jasný, no. Tak to seber hnedka. Počkej, a jdeme na to, jo. A jdeme teďkon vycraftit ty diamantový semínka. To nejvíc semínek, přesně. Jo, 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 tak na to se těším. Počkej, já si musím udělat pořádek. Hele, a nepůjdeme ještě předtím otevřít tady ty Chance Icosahedrony. Jo, ty... to si chtěl u tebe vlastně. Taky uděláme na konci. Uděláme na konci. Na konci dílu lidi dokoukej, to je otevřeme. Jo, ty seš napíname jak telenovela. Tak jdem teď, kámo, pojď. Ježíš, to bude bolet. Level 500, k ničemu prostě, konec, ne. 38 srdíček, k ničemu, konec prostě, tak můžu? Jo, jo, a buď u toho, jako já předtím. Já se budu koukat z dálky, jako ty minule. Ne, to nebudu u toho, kámo. Nejsem blázen. Jdu dál. Nejsem blázen! Kámo, teďka, koukej, kužený gatě, ne? Jo, jasně, no. Oh, to se nám hodí zrovna. Tak pojď, pojď do něj. On nejde zabít, on ještě bouchne, on ještě možná co? Bouchne, bacha, bouchne. Co? Co to bylo, kámo, jaký kiwi? No. Co je? To byl prank. Ježiš, to byl asi jenom prank, no tak dobrý, tak ještě ten druhej, pojď. Hej, to je fakt, víš to, ty prostě nastřádáš miliardu prostě kamenů, aby si z toho nedostal nic, ne, za odměnu. Za odměnu nedostaneš nic. Připravený do ní tady. Hele, a teď? Vůbec nic. Kámo, promiň. Promiň, ale kdo vymýšlel tady ty bloky, tak je totální dement. Já se omlouvám za ten výraz lidi, ale... Jo! Hele! Je dobrý? Počkej, no tak... Sorry, jeden blok s diamantama. Kámo, promiň. Lidi, jenom abyste měli představu, tak tady tu odměnu jsme dostali za tohle. Za 10 oktuplí, říkám to dobře. Já jsem to počítal ve svém vědomí, myslím si, že to bylo 43... 430 milionů. 430 milionů bloků. No, no, něco takového, 430, vím, že tam bylo 43 na začátek, já se podívám. No jeden je 43 milionů, tak 10 těch je... 430 milionů. Půl miliardy prostě, jo, no, plus minus. Pomalu půl miliardy. A dostanete tady 9 diamantů, wow. Jo, tak to bylo fakt dobrý. Nic, kámo, já jdu kraftit, jo. Jako nebude to úplně rychlý, jo, ale nějak to zvládnu. Věříš mi? Trošičku. Jenom trošičku. 40 je v pohodě, jo, tady máme ještě 64. Možná víc ještě. Ještě víc jich můžu udělat. Možná 50 bych udělal rovnou, tak ono se ti to stejně bude hodit do budoucna. A jinak už máme další dole vykraftěný, už jich máme 16, takže to ubíhá hrozně rychle, tak já ti to hodím, takže klidně víc. Dobře, OK. Jo, a už to taky sežralo 9000 tý Inferium Essence od začátku Let's Play. Říká, udělám to znamená, semínka. Že vlastně bych tam mělo být ještě 6x tolik, no, takže něco přes stovku. A já potřebuji ten base crafting seed, viď? A z toho pak udělám ten ty vosky, ale těch bude teda, to bude špatný, kámo. Tak to šup. Tak, kámo, mám 15 trojek. Teď potřebuju, tady tu předpokládám, jasně, a těch potřebuju víc tady těch, ty kráso, no. Aktuálně mám 38 diamantových semínek a ještě bychom jich chtěli udělat tady 17, ať to máme všechno, ale trvá to trošku díl, než jsme čekali. Takže jsme se v mezičase rozhodli, že půjdeme sesekat nějaký vidry, protože bychom ještě chtěli splnit tady ten quest, jak je těch 10 netherstar a na to samozřejmě potřebujeme 10... vidr bosů a na 10 vidr bosů, respektive na 9, protože jednu už máme, tak potřebujeme 27 vidr skeleton hlav a gamer našel tady ten enchant beheading, který dropuje potom, nebo je větší šance, že dropnou hlavy a ty si to dáš na nějaký jiný, jo? Přesně tak. Tak já jsem si ten enchant sundal, ty můžeš tam vedle, vyhodil jsem ti knížku. Mám to taky. A můžu si ho dát, kámo, na ten svůj? Počkej. No, ne, na svůj meč. Ne. Kámo, můj meč je tak strašně krásný. Mám to tam. Hele, ten zbytek si tady uložím, jenom tak jako, aby jsme o to nepřišli, konvičku a takovýhle shard, ten jeden a podobně. No, já chci ještě sharpness si nahodit a to vypadá, že budu muset sundovat ještě nějaký enchanty, protože tady máme jenom dvojky. Ty máš kolik? Já mám na meči sharpness 5, looting 3, unbreaking 3, mending a teďkon to beheading. Tak jdeme na ně. Jdeme na ně. Jseš ready? Mám tam i looting 4. Nice. Looting 4. Aha. Yes. Jak může být looting 4? Mody. Jo, pozor, looting 4 je dobrý. Hele, tak já letím do jedný, ty do druhý. Mhm.
Jo, hlava, kámo, mám hlavu jednu už. Prej, nepadaj hlavy, ty. Hej, tak to je hustý. Tak to je hodně v pohodě tohle. Jo, já už mám dvě hlavy. Nice, tak tohle je hodně dobrý. To je hrozně nepříjemný, jak jsou neviditelný. Druhá hlava teprve, no. Takže to už máme... No na dva, no, na dva vydrbo se. 20% questu hotový, hodí, zabijeme hey. Pak dva vytry. Jak je tam ta bedna, tak tam dávám bordel. Já taky, kámo, já taky do ní půjdu bordel. Přesně, a nechám si jenom ty hlavy. Jo, tady je to hodně v pohodě, no, tady je to hodně v klidu. To uznávám. Jako normálně udělat 10 Nether Star je docela jako masakr teda. Já si myslím, že z těch kostí, tady mám nějakýho silnýho. Jedám. A padla z něj ta hlava. Nice. No jasný. Když máš skeleton skal, tak můžeš nomé skládat ty... Z těch kostí můžeš udělat tu vidr skeletonku. Což znamená, jo, když bys... My jsme doma měli kosti, ne? No jasný. Jinak mimochodem, teďka jsem zabil nějaký jako fakt silnýho týpečka. On měl 200 něco životů. Já to vidím, kámo. Kámo, já už jich mám 8 teďkon. Jinak vlastně ještě důležitý říct to, že čím delší dobu budeme v nedru, tím víc budu mít životů. Oni? No jasně, to máš jako v tom klasickém světě, že jo, tam taky vlastně jasně. Se ty životy upravují. Hej kámo, mám deset, teď mi nové padly dvě, anebo nevím. Já taky 10, no, tak to z něj dohnal. Nice, takže už chybí jenom 7. No ale ty žebra určitě ber, protože z těch žeber oni určitě můžou. Podle mě nějaký třeba ty hlavy tam můžeme mít, těch klasických skeletonů. Hele, já se jdu rychle podívat, jo, domů. Kolik tam máme hlav, jo? Kde jsi ty? Ty jsi v tom vzdálenějším, nebo jsi někde jinde? Já jsem v tom kousek vedle, no. Ale vím, že jsem ty skuly bral, možná i doma máme nějaký. Já se jdu podívat, já se hned vrátím do nebu. Jo, už mám 11. Nice. Jo, kámo, máme jich tam 20 těch hlav. Takže já tady, počkej, a ty ryb? Ty potřebuješ 3. Potřebuješ 3, abys mohl udělat tu hlavu. Mhm. Já jich mám 13, to znamená, já jich mám možná... 9, já jich mám 9, což znamená, kámo, že... Já mám 13 hlav teďkon a pokud ty jich máš 13, tak můžeme udělat další 3. No myslím si, že už stačí třeba zabít jenom třeba dvě hlavy sehnat ještě. Já mám 13 těch žeber. 13 žeber, což znamená, to stačí na 4 hlav. Hlavy. Na 4 hlavy. Jo, tak pojď zpátky. Máme to, kámo. Mně se asi rozbily multijump boty. Jak jsem se tam s nima prál. A jsem doma teda. Kámo, já jsem zatím tady šel pro esence, máme jich tam stack. Takže hoď mi to všechno. Ty, co potřebuješ, ne? Všechno. Hoď mi to všechno. Tak kámo, aktuálně mám 24. 24 těch hlav. A teď když dám tady ještě Wither Skeleton Skull a dám plusko. Počkej, já to musím dělat u sebe. Máme jich 28, máme ještě jednu bonusovou navíc, kdyby náhodou. Jo. A ještě se podíváme na jednu věc, lidi. Mám tady přesně stack esencí. Mám 45 diamond seedů, já už jsem trošku nějaký ještě udělal. A tier 5 tady. Já si myslím, kámo, že tady máme taky hotovo v podstatě. Že když dám dia, počkej. Diamantový semínka tady. Šup. Kámo. 55 diamantových semínek. Mm-hmm. Jdeme je zasadit. Yes. A vykrátky yes. Rovnou i ty skuly. No ty už mám? Mám 28 hlav? Jsi připravený. Mám to dávat tady ze začátku takhle? No, klidně to rozjeď. Kámo. Víš, kolik to bude diamantů? Ne, že bychom je potřebovali. To je prostě jenom z principu. Vlastně 9 kytek, 3x3 je 1 dia. No, tak to máme jako... 3. Jo, ono to je... 10x něco, no. Takhle to je full, To jsem si teda myslel, že... Hele, já to můžu také zalejvat, ne? A ono to je kolik? 9x9, jo? Takže já můžu zalejvat jenom tady doprostřed. Hele, už zalejvám. Ooooo! Nechlej mám 27. Ne! 31, to znamená, když to vydělíš 9, tak tolik z toho máš dia. Já už teďka z toho mám 4 dia a kousek. To je masakr, tohle je fakt masakr. Nech to vyrůst s vámi. Necháme to teda vyrůst. Mhm. Já to nechám všechno to pokropit. Kámo, tady tím se nechce růst, co blbneš. To je nuda, se na to kouká. Ale tady ty nerostou, nejsou daleko od té vody. My vlastně můžeme ještě udělat takový urychlovač růstu, který se vlastně dají pod to. A čím víc jich tam dáš, tím je to rychlejší.
A myslím si, že je nejlepší dát asi jako nějak 4 nebo 3 nebo něco takového, jako pod každou kytku, že pak ti to roste jako fakt brutálně rychle. Hele, když seknu do toho semínka, udělá to něco, rozbije ho. Mělo by vypadnout. Zkusím to. Jo, dobrý. Já je přesadím, jo, tady ty. Že mi přijde, že nerostou ty krajní, že musí je trošku blíž. Máš tady jedno semínko a teďka tě povyrostlo. Jo, ale ty krajní úplně nerostly, počkej, já to ještě upravím. Tak kámo, pojď se sem podívat, máme to hotový. Máme to hotový, je to všechno vyrostlý a vypadá to exkluzivně. Mm-hmm. Teďka to sklič a pojď to vykraftit všechno. A to můžu na to jenom klikat, viď? Pravím. Mm-hmm. Jo. Ne. Všechno dobrý, pane. No prostě ti to dá stack tady těch, děleno 9, takže ti to dá třeba za jednu sklizeň, ti to dá třeba 3, 4, 5 diamantů. No, tak pojď. Tak počkej, jo. 11 diamantů je tady vejdělek. To není špatný, ne? Mhm. Hele. Jo, docela v pohodě. Jakože, je to, takhle, pojďme si říct, že to je, je to hodně v pohodě, akorát teda, jako v rámci tady té věci, kterou máme zde, kde máme 2859 diamantů, tak si pojďme jako, pojďme si dali čistýho vína, Gibři, je to trochu zbytečná věc, jo. Je to trošku jako taková... No ale škoda tu farmičku neudělat, ne, že takhle, jsme tam měli tak je, moc tý esence, že jo. Je to prostě flex, rozumíš, prostě to ano. Je, prostě jsme chtěli tady zaflexit a půjdeme zabít ty vidrskeletony, teda ty vidrbose, počkej, tady je někde ten soul sand. Hele, dávám prvního, jo, uvidíme, jak moc těžký nebo lehký to bude. Jo, jako sem, jo. No třeba tady ne, teď to no, dám, ne? jasně. Teď ten bude, to bude trapáček, kámo. Co? Uvidíme, jak lehce ho zabijem, když tak to pak... Co je? Jsem retard, nebo ho dělám blbě? No, jsem retard, nebo... Co jsi udělal? Opravil jsem to. Jenom tu hlavu si dal na nějak jinak? Ne, tam byl v rohu blok. On bouchne a teď po něm jdem, až bouchne. Tak teď jo. Pojď, teď po něm pojď. Kde je? To je tady nahoře. No, kámo, ty jsou easy peasy. Jedám. A mám jednu. Mám nedrstát. Jo. To štípe. Hele, nejde... to štípe. Nejdeme trošku dál. Proč zase nejde? Teď polož tam tu hlavu a teď půjde. Proč? Jak jsi to opravil? Vidíš? Jak jsi to udělal? Jak jsi to udělal? To víš, to jsou ty roky zkušeností. Jasně, to, no. Jasně, já dělám nějakou chybičku tam. Ale on jde normálně po tobě, neutíkej hlavně k baráku. On utíká takhle, jo. Proč po něm stříš, když on nám utíká? Kamu, chyť ho. No já se snažím, ale teď se tady zaseknu. Ale on ti normálně utíká, tyjo, on mi normálně utíká. Proto je dobrý ho zadělat někde dole, no. Jo, asi to uděláme příště, protože nám tady rozfláká celý svět. On za chvíli přestane. Hele, je z něj padla hlava? Ne, to vystřel, dobrý nic. Myslím si, že z něj padla hlava normálně. Teď už neuteče. Dám. Máš? Podívám se. Mám. Padná si z každýho, no. On tady to je hustý, kámo. Je down? Já jdu zase tam nahoru, on sem vždycky naletí. A já ho tady sesekám, že jo. Už je tady. Jo, ale on to hrozně odpálí ty torčky, už mě začíná štvát. Ale on není mrtvej, on vylítnul ven, kámo. On nám utek. Na nové utek. Kámo, on na nové utek. Lítá tady po světě a mlátí lidi a všichni terorizuje okolí. Dalo znovu? Jo, je down. To bylo easy, to bylo dobrý tohle. Mám jich 7. Ale už nemám teďkon to, už nemám na posledního, ještě potřebujeme 2 hlavy. Jest, 3 hlavy, kámo, ještě mám teda 2 žebra, ale ty asi nebudeme potřebovat, takže letím zpátky a jdeme zabít posledního vidrbosa a máme ten quest. Hej, tak to jsme hodně udělali dobře dneska, ty krása, se mi líbí, ten enchant je fakt super. Tak pojď, kocoure, čekám tady na letím, tebe. Letím, to víš, že jo, už letím. Je to tady, poslední vidr. Nemůže se nic hroznýho stát. Je, čau. Je, nabdá. Zabiju ho. Sejmi ho. Bouchám do něj. Je, dal jsem ho, mám ho. Máš? Tu Nether Star? Ne, tu máš já, ty. Já jo, mám jich 8. Tam máš hlavu. Jo, vidím to. A tady do... Ne, není tam další.
Tady je další. No jasný, on tady spawnuje totiž ty vidr skeletony a normálně bychom z toho nazbírali další hlavu. Hele, dropni mi ty dvě a já splním quest. To je vitr hlava. No jasný. To není jako, že je vitr skeleton. Jo, takhle. Počkej, já vedle toho položím tu druhou, jo. Kámo, to jsem nikdy neviděl, hej, tak to je... Můžeme vystavit aspoň. To je hodně dobrá trofej, tyjo, tak to je dobrý. No, tak to bera, jdeme. A nebo jo. Vlastně ne. Dej mi ty hvězdy a je to. Tady? Jo, počkej, ty hlavy, ale tady ty taky chci, kdyby náhodou. Nekonečný inventář by byl málo. Oh yes, kámo, 10 hvězd. Jo, já už to mám, quest complete. A co je za to? Za to byly nějaký lucky bloky, ne? Vím, že tam bylo nějaký takový tři lucky blok, tři chance cube, kámo. Tři chance cube. Oh, yes. Tak víme, co budeme v příštím dílu otvírat. Oh yes, kámo. Oh yes, počkej, tady to všechno dropu. No a hlavně chci. Máme konečně splněno další část vlastně z toho questbooku. Mm-hmm. Další záložku, takže můžeme teďka dokončovat zase ty jiný. A jo, možná počkej, to je pravda. Úplně komplet, kámo. No, proto jsem to chtěl. Jasně, počkej. Nemáme, protože já nemám splněný ten refresh quest. Nějaký tady, no, nevím co. Ale to já mám splněný. No já ne, tak to si pak nějak splním. Každopádně pro dnešní video už to bude všechno, nebudeme to pokecávat. Ale jo, refresh quest na začátku. No úplně no. Jo, ten bliká modře, ale no. To bude jako splněný. No jo, ale mám tam, ale žlutý vykřičníček, víš to nahoře. Aha. No, a to mě vadí. No ale můžeme to zkusit nějak. A v Revarčupu mám taky žlutý vykřičíček a to mi taky vadí. Ježiš. Každopádně to už bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že vás bavilo, že se vám líbilo. No a samozřejmě, pokud se vám líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, taky mě nezapomeňte odebírat. A pokud mě odebíráte, nemáte zvoneček, tak určitě dejte zvoneček. Link na Gamerův kanál najdete dole v popisku videa. Díky moc ještě jednou za zhlédnutí, mějte se fajn a vidíme se u nějakého dalšího dílu z Říše divů, nebo třeba z Mineru, nebo třeba ze Skyblocku, nebo třeba z klasického Let's Play. Prostě u dalšího dílu Minecraftu. Čus! Mějte se, ahoj!